Poslední přání a sice ke kulatým 70. narozeninám, které ráda předám panu Ivanu Švestkovi. Pan Ivan, jak jsem se dočetla, žije víc jak 48 roků se svojí rodinou v České Třebové, ale srdcem je stále Moravák, rodák z Podivína. Bratříčku drahý, nastal čas na oplátku ti popřát zas. Dnes dostáváš se k zajímavému místu v knize života už k 70. listu. Musím ti ale něco přiznat, na tobě ta léta nejsou poznat. Spravedlivě utíká nám čas, mít tu moc, vrátil bys ho zas do těch krásných mladých let. Však život plyne dál, ani ses nenedál a 70 je tady. Čert vem tato léta, tvá láska k péči o zahradu a chatu vzkvétá. Jen pevné zdraví ať ti slouží a vše se ti splní, po čem touží tvé srdce upřímné. A písně, které máš tak rád, nepřestaň nikdy zpívat a hrát. Ze srdce blahopřeje sestra Luběna s rodinou. A teď směstá naša kapela. No přátelé, nedá se nic dělat, chvíle rozloučení je tady. No a kdo se s vámi za podvečerní Moravu